V hranicích a jejich městských částech bylo připraveno celkem 20 volebních místností, v nichž voliči svým hlasováním vybírali z kandidátů 11 stran. Lidé v hranicích projevili o komunální volby vyšší zájem než před čtyřmi lety. Lístek do urny vhodilo 38,5 voličů, o 6% více než v předešlých volbách. Vyšší volební účast i vyšší počet stran se tak možná podepsali pod některá překvapení, když se na úkor tradičních stran zadařilo hned několika novým uskupením. Tady jsou výsledky. Vítězství ve volbách slaví hnutí Otevřená radnice se ziskem téměř 17,5 hlasů. Hnutí současného místo starosty Ivo Lesáka tak obhájilo čtyři mandáty. Druhé místo patří s odstupem 2,5 hnutí Ano, jehož jedničkou byl pro letošní volby Daniel Vitonský. I nejsilnější celostátní strana si tak v hranicích připsala čtyři mandáty. Na třetím místě skončila s minimální ztrátou a ziskem bez mála 14,5 hlasů kandidátka naše krásné hranice. Současný starosta Jiří Kudláček tak dotáhl stranu rovněž k zisku čtyř mandátů. I další nové politické uskupení si připsalo dvojciferný volební výsledek. Hranice pro život, hnutí pro zdraví a sport si dokráčely pro necelých 12 hlasů. V novém zastupitelstvu tak budou hnutí patřit tři křesla. Stráty naopak hlásí místní političtí matadoři Hranice 2000 s lídrem Vladimírem Juračkou. Místo dosavadních čtyř zastupitelů budou Hranice 2000 reprezentovat už pouze tři. Strana se dostala těsně nad 11% hlasů. Komunisté, pro které hlasovalo 8% voličů, statili rovněž jeden mandát. Stranu budou po další čtyři roky ve vedení města reprezentovat místo tří zastupitelů pouze dva. A o jednoho zastupitele přišla také KDU ČSL. Tu bude po zisku 7% zastupovat pouze jeden kandidát. Stejně tak ODS s podporou svobodných, která si připsala 6,5% hlasů. Strana tak zůstává na stejném počtu zastupitelů jako po minulých volbách. Nováčkem v zastupitelstvu pak bude lídr SPD, její zástupce se díky zisku 5,5% hlasů do zastupitelstva podívá vůbec poprvé. Obrovským zklamáním skončily volby pro ČSSD, která nepřekonala potřebnou pětiprocentní hranici a ze čtyř mandátů tak neobájila jediný. Ani na jedno procento hlasů nedosáhla tříčlená kandidátka Zemanovců, jejich kandidát se tak do zastupitelstva také nedostal.